se, Johanko. Zapálíme si hromničku. Já se nebojím, dědo. Já se jen lekla. Udělám ti omeletu, ano? Tak jo. Jen jestli tu najdu nějakou aspoň trochu čistou pánev. Tak povídej dál. Tady. Dál, tak. Svět se rozdělil na prostý lid a na vrchnost, která mu vládne. Já jsem vrchnost? Ano, ty jsi vrchnost. A když vrchnost vládne moudře a spravedlivě, tak se všem lidem dobře žije. Ale když je zaslepí touha pomoci a po bohatství, tak ti nejchudší upadnou do veliké bídy. Aha. Jenže pak se objevil slavný loupežník Karaba, který viděl všechnu tu nespravedlnost, jak vrchnost bere lidem všechno, oloupil ty nahoře a rozdal ty peníze těm lidem dole. Ale loupit se nemá, že ne? To víš, že ne. Ani nahoře, ani dole. Tak to bylo, šupka. Já se bojím. Říká kdo? Říkám já. V sednici mám potok a v ložnici řeku. Vesnice v údolí to vyplavilo. Musíme se o poddané postarat. Dát jim jídlo, vodu, osivo, dřevo na opravy. Vodu? A nemají teď vody víc, než by si přáli? Čistou vodu. Aha. Tak já vypíšu dekret o hospodářské výpomoci. Dekret? Nechci radit. Ale počkal bych, až opadne voda, pak bych se šel dolů z hradu a podíval se, kdo pomoc doopravdy potřebuje. Ty si to vládnutí představuješ opravdu jednoduše. Ale to není zda strakařem, víš? To, že ses narodil na hradě, ještě neznamená, že jsi dobrý král. Tak. A teď už vím, po kom je Anička tak houbatá. No kom? Po nikom. Tak ty už ode mě hubičku dneska nedostaneš. Tati, pojď. Podíváme se do kuchyně, jestli dostali všichni najíst. Ahoj, dědo. Ahoj, zlatíčko. No jo, kurva. A je to už dlouhá doba, co jsem takhle s ženskou na koni. No tak, no. To jo, no. Vyznat ženský lásku, to není jednoduchý. A co tady vůbec řešíme? Kvůli tomu si nepřišel, ne? Je něco v nepořádku? S Aničkou? Ne. S Johankou? Taky ne. Hledá Karabu. A já vlastně taky. Nevím, jak dál. A ty jsi měl v mnoha věcech pravdu. Já vím. Síla, která by nás... Spíráš se rozkazu svého krále? Ne, už ne. Aha. Já jsem si říkal, že mi to jde tak lehce. A za třetí, musíš vědět, jak to vyřešit.